Čau, tady Dýroču a dneska si otevřeme Lost Origin Elite Trainer Box. Jdeme na to! 8 boosterů Lost Origin. Co nás dneska čeká? Pořád jsem ještě nevytáhl alt-artovou Giratinu. 4 karty. Třeba se to povede dneska. Elektrická energie. Hariyama. Haunter. Poliwhirl. Luvdisk. Phalanx. Poliwag. Gligar. Goomy. Dustox Reverse Holo. A Spiritomb neholografický. Nevadí. Ještě je spousta prostoru vytáhnout nějakou crazy kartu. Kód. 4 karty. A jdeme na to. Fighting Energy. Další Haunter. Další Poliwhirl. Lumineon. To je hezká karta. Phantomb. Makuhita. Electrike. Murkrow. Chapet. Radiant Steelix. Hezky. To je dobrý hit. A nic zajímavého. Ale Radiant Steelix je krásnej půl. Hned z druhého boostru. Tak snad to bude pokračovat. Takovýhle hity. Jdeme na třetí. Čtyři karty. Ohnivá energie. Riley. Nuzleaf. Trenér. Machop. Pikachu. Jeden z nejrostomilejších Pikachu ze Sword and Shield edice. Jinx. Litwick. Oddish. Spiritomb. Trainer Gallery. A za ním je nějaký Včko. Ojo, Giratina Včko. To je dobrý, to je dost dobrý. Giratinu odložíme, prohlídneme si Spiritomb Trainer Gallery kartu. Ta je hodně hezká. Ta se povedla. Tak to byl hezký balíček. Víc takovejch. Kód. 1, 2, 3, 4 karty. Psychická energie. Gloom. Gift Energy. Gastrodon. Finneon. Spinarak. Paras. Inkay. Hisuian Basculin. Toolbox. Reverse Holo je trenér. A Parasect. Není holo, ale to nevadí. Ještě nejsme ani v půlce otvírání. No, právě se do půlky dostáváme. Čtyři karty. Medal Energie. Trenér. Roserade. Další trenér. Ducklet. Rockruff. Seal. Hisuian Zorua. Snover. Riley. Reverse Holo Trainer. A Hisuian Arcanine Holo. Toho jsem ještě nevytáhl. Hezká karta. Ale nic šílenýho se nekoná.
Obyčejná holo. Jdeme dál. 3 poslední balíčky. V-Star marker. Dobře. Začínáme V-Star markerem. Box of Disaster. Seedra. Další Riley. Clefairy. Roselia. Porygon. Inkay. Blipbug. Clefable. Reverse Holo. A... Hisuian Zoroark V-Star. Máme tady V-Star Pool. Hezká karta. To není špatný. Z tohohle ETBčka to docela padá. Ještě máme 2 šance něco vytáhnout. 2 boostry. Kód. 1, 2, 3, 4. Vodní energie. Panic Mask. Lampert. Rhydon. Lickitung. Horsea. Rostomilej Horsea. Chapet. Shellos. Hisuian Growlithe. Oddish Reverse Holo. A Ariodos non-holo. Nic z tohohle balíčku, nic zajímavého. Poslední booster dnešní otvíračky. Kód. 4 karty. Temná energie. Panic Mask. Rhydon. Roserade. Poliwag. Gligar. Goomy. Mavile. Slugma. Lady. Reverse Holo Trainer. A poslední karta dnešní otvíračky je Magcargo non-holo. Nic z posledního balíčku, ale to nevadí. Dneska jsme totiž vytáhli Giratinový, Radiant Steelixe, hodně hezká karta, Trainer Gallery Spiritomba a V-Star Hisuian Zoroarka. To není vůbec špatný. Jestli chcete vidět víc otvíraček Pokémonů a Pokémon boxů a produktů, hoďte subscribe na tenhle channel, nechte like u videa a hoďte do komentů, co byl váš nejlepší hit z Lost Origin edice. Uvidíme se zase příště. Čau!